Takže ahoj a vítejte u dnešního dalšího videa. A jak jste si mohli všimnout, dneska je to video ve formě vlogu, protože tohle video by mělo být ve formě vlogu. Nicméně je to pozvánka na ScienceTube, který se bude konat přesně za týden 1. července v Olomouci. Nicméně teď bude ScienceTube být na moravské části a to bude Brno, Zlín, Olomouc, Ostrava, no a na Slovensku tedy Bratislava. Proč teda dělám tuto pozvánku, nicméně chci se na tuto akci určitě vydat, nebo spíše 100% se na ní objevím. Možná se stane to, že tam budu mít i vystoupení ohledně FrizzyCraftu, takže by tam mohla být nějaká prezentace a nějaké věci ještě s nějakými menšími dalšími youtubery, nicméně to se ještě uvidí. Nicméně doporučuji vám, abyste tam dorazili, budou tam další youtubeři jako Matt Bros, Johnny Valda, Ati, Nejfake, no a prostě ještě spousta dalších. Nicméně cena vstupenky je 120 Kč, co si myslím, že je přijatelná cena. Další věci, kde se to bude konat? Řekl jsem, že v Olomouci, což je asi jasné. Bude se to konat v kině Metropol, nicméně ulice to je Sokolská 25, takže kdyby něco, určitě vám dám ještě přesně odkaz na hlavní stránku do popisku videa, takže všechny informace naleznete zde. Vstupenku si můžete koupit i prostřednictvím SMSky, takže teďka si zaplatíte 50 Kč za SMSku, no a na místě doplatíte 70 Kč, nebo prostě máte tam několik způsobů, jak to koupit, vše bude vše napsáno na těch webových stránkách. Myslím si, že ta akce bude zajímavá, budu se těšit, pokud tam budou i nějací fanoušci, můžou být moji, FrizzyCraftu a samozřejmě asi hlavně těch velkých československých youtuberů. Se mnou tam určitě můžete tady potkat taky, pokecat, když bude čas, uvidím, já tam budu tak na půl, možná teda to představení i jako host, takže není problém, já se na tu akci budu těšit. Další věc, kterou bych chtěl říct, nicméně ScienceTube Olomouci, které začíná ve 4 odpoledne, takže 16.00 a končí to 19.30, takže v klidečku o půl osmé, 3,5 hodiny, pokud nebo 4, no, neřešte to. Prostě dostatek času na představení jak velkých youtuberů, tak i menších, nějaká autogramiáda, všechny ty věci, což samozřejmě asi se mě extra nebude týkat, to by tam tedy museli být teda přímo nějací tými fanoušci, anebo tedy hlavně FrizzyCraftu, našeho MCPE a v pátek tedy i brzy PC serveru. No a to by bylo k tomuto videu všechno, takže určitě doražte na ScienceTube Olomouci a samozřejmě i na ty další, na kterých tady nebudu, ale budou tam hlavně ty velké československé YouTube hvězdy. Pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběře, si můžete určitě přijat do videu, a nebo pokud máte nějakou otázku, určitě napište do komentářů. No a pokud by se vám video takovýchto forem ve vlogu, nakýtal jsem si to trochu, upravil, aby to trochu vypadalo, líbilo, dejte like, nebo hlavně mi napište do komentářů, pokud byste chtěli častěji takovéto vlogy, můžeme si vybrat nějaké téma, no a třeba se o tom rozkecat. No, to by bylo všechno, ještě jednou 1. července, přesně o týden, středa, ScienceTube, 16.00, cena 120 Kč, doražte tam, myslím, že to bude super akce. A taky moje první. No, a ještě jednou, abych to tady ukončil, mějte se pěkně a čau.